Jenom promiň, že ti do toho skákám. Máme tady takovou tradici, že když někdo zmíní, že země je kulatá, anebo placatá, tak my to zkontrolujeme na real-timeovým satelitním záběru japonského satelitu Himawari. Himawari 8. Himawari 8. A jsme kulatý. A země je kulatá teda ještě. A v Austrálii je tma. Už vám tady někdo řekl, že země je placatá. Jo, my jsme tady řešili právě s Honzou Paličkou. Jo, konspirační teorie, ale to je jako v pohodě.